V dnešním videu se podíváme na ty nejpopulárnější seberozvojové návyky a zhodnotíme se je na tier listu. Předem bych chtěl jenom říci, že jde o můj vlastní názor a o mé zkušenosti s danými návyky. Co pomohlo mně, nemusí úplně pomoci tobě a zase to jde naopak. Takže cílem dnešního videa je to, aby si udělal vlastní názor na dané návyky, zkusil je a potom si řekl, co ti sedlo a co ne. Ještě bych se chtěl předem omluvit, protože jsem trochu nemocný a na mém hlase to bude asi poznat, takže doufám, že vám to nebude vadit a jdeme se vrhnout na první návyk. OK, takže jako první tady máme vstávání brzo. Na internetu je spoustu článků a prostě na sociálních sítích spoustu příspěvků o tom, že člověk je právě nejproduktivnější brzo ráno, ve 4, v 5 a tak, jo. Jsou fakt o tom studie a tak. Ale za mě osobně je to dost subjektivní. Mně to třeba vyhovuje, ale znám plno lidí, kteří jsou nejproduktivnější večer, kdy už ty, když chceš stávat brzo, dávno spíš. Takže za mě je to solidní Bčko, protože je to dost subjektivní, je to dost o tom, jak ti to sedne, takže to vyzkoušej a uvidíš. OK, jako další tady máme meditaci a tu rovnou dávám do SK a hnedka ti řeknu proč. Meditace je extrémně powerful a teďka fakt zapomeň na všechno, co jsi kdy o ní slyšel, divný lidi, divný náboženství, whatever. Protože meditace je minimálně za mě top 2 návyky, ne ale top 1 návyk, který se můžeš v téhle době naučit. Nejenže ti zlepší soustředění, ale zlepší ti i vztah sám se sebou a budeš více přes den v přítomném okamžiku, což je za mě ten největší benefit. Ze začátku to bude sice fakt těžký udržet tu pozornost, ale když vydržíš, tak ti to přinese do budoucna ohromné množství benefitů. Dávej ideálně 10-15 minut ráno, můžeš bez muziky, s muzikou vedenou. Zkus to a uvidíš, co ti sedne. Jako další tady máme čtení. Skvělý návyk a pokud budeš číst fakt dobrý a hodnotný knížky, tak ti to může úplně změnit život. Pokud bys si chtěl vidět nějaký video, ve který bych ti ukázal mých třeba top 5 seberozvojových knih, tak určitě napiš do komentáře a dál bych k tomuhle návyku asi neměl co říct, takže za mě čtení je jasný esko. Gym. Lidi, co nikdy nebyli v gymu a nechodí do něj, tak tohle asi nepochopí. Ale gym má jednu speciální, skvělou, úžasnou vlastnost, kterou ani upřímně nevím, jak prostě popsat. Dodá ti to tolik psychické energie, i když se to nezdá, protože většinu času prostě si řekneš, že dneska bych měl jít do fitka, kámo, fakt se mi nechce, prostě ty záda, prostě to mě fakt nebaví, ale fakt ti to dá takový množství té energie, že to žádný jiný návyk nedokáže, nic jiného než tohle. A samozřejmě nejde jenom o gym, ale jakýkoliv pohyb, který se ti tak úplně nechce dělat, jako je běhání, kalistenika, třeba nějaká cyklistika, jo, cokoliv takovýhodle. Plus pohyb je zdravý, takže a je to skvěle ti to vybalancuje život s prací, takže je za mě to totální game changer a jasný hezko. Další tady máme smazání sociálních sítí. A jo, tohle není úplně návyk, ale akce, která podle lidí může prostě jim změnit život, jo, prostě bude to totální game changer. Za mě smazání sociálních sítí nefunguje. Jo, lidi si řeknou, hele, ok, teďka to všechno smažu, TikTok, Instagram, YouTube, Snap, všechno, prostě login, budu se soustředit, budu nejvíc produktivní, budu prostě během pár měsíců nejúspěšnější člověk na světě, whatever. A fakt jako za mě tohle nefunguje. Je to jako kdybys měl jít ze 30 kg na bench na 80. Z tohle na tohle. Z 3 hodin scrollování denně na 0. Na vůbec nic. Takhle to prostě nefunguje, musíš jít postupně. Takže za mě smazání sociálních sítí si zaslouží jednoznačný Dčko. A schválně sám mi řekni, napiš do komentářů, jestli jsi to zkusil, jak dlouho ti to vydrželo. Já to zkusil třeba rok a půl zpátky a vydrželo mi to asi 2 dny, kámo. Jo, možná jsem já debil, možná v ostatním to funguje, ale jak říkám, tohle je moje zkušenost. Za mě je mnohem lepší si nastavit limit. Teďka mám na Instagramu limit 15 minut a úplně mi to vyhovuje. Ale šel jsem na hodinu, pak jsem šel na půl hodiny, teď jsem šel na 15 minut a postupně to takhle snižuješ. Prostě nefunguje to tak, že jdeš bez limitu na prostě smazání. Takže za mě takže Dčko a radši zkuste limit. Dále tady máme procházky. Skvělý návyk, vyčistíš si hlavu a třeba přijdeš na úplně revoluční myšlenky.
Třeba osobně já jsem na ty nejlepší myšlenky přišel právě na procházkách. A jo, vím, že plno lidí to nebaví, ale za mě je to fakt top. Navíc ještě spálíš nějaký kalorie, takže je to prostě win-win návyk, jo. Ale jak říkám, plno lidí to nebaví, za mě je to totální game changer, ale je celkově bych dal asi Ačko. Brainstorming. Něco, co jsem v poslední době začal víc a víc aplikovat a hnedka se mi pracuje líp a efektivněji. Jo, můžou tě zase příjem napadnout skvělý a nový, možná revoluční myšlenky a může tě posunout tebe a tvoje projekty zase o další level dál. Takže za mě určitě super, vyzkoušej a můžu jedině doporučit. Dal bych je stejně jako procházky na Ačku. Furt to není úplně game changer, nevyužiješ to úplně ve všem, ale je to fakt super. OK, jako další tady máme dopamin detox, nebo detox od mobilu, detox od počítače, detox od všehle těchto zařízení. Prostě vypnout je, zahodit. Za mě je tohle fajn, když si potřebuješ odpočinout, vypnout hlavu, zamknout se v sobě a prostě jenom přemýšlet a přemýšlet. Protože v dnešní době ty zařízení extrémně rozptylují. A to prostě potvrdí všichni. Extrémně to rozptyluje, extrémně to odvádí tvoji pozornost. A právě dopamin detox je řešení tohle problému. Za mě ale člověk to nevyužívá zas tak často. A mně třeba úplně extrémně to nesedí třeba. Úplně fakt mě to nějak extra nesedí, ale vím, že to může fakt pomoct. Takže občas to dám, ale ne moc často. Takže jelikož to není zas tak moc dobře využitelný a nevyužívá se to zas tak často, tak bych dal solidní Bčko. Je to fajn, zkus to někdy, když ti tvoje tělo bude říkat, že už by si měl odpočinout, ale jinak asi nic extra. Plánování dne. Úžasná věc. Nejlepší je plánovat si ten den předem, vždycky večer, sepsat si to na papír nebo dát si to do Google kalendáře, abys přesně věděl, co máš dělat. Protože pokud ráno vstáváš s tím, že nevíš, jaký je tvůj další krok, tak v životě nikdy neuspěš. A platí to úplně pro všechny. Prostě plánování je klíčem k úspěchu. Bez diskuze esko. OK, další tady máme sledování seberozvojových videí. Tohle je extrémně kontroverzní a rovnou dávám Cčko a hnedka to vysvětlím. Za mě plno lidí skáče z jednoho videa na druhý. Podíváš se na moje video, pak se podíváš na video od Imana, potom se podíváš na Hamzu, potom se podíváš na Davida Gogginse, potom se podíváš na kohokoliv. A i když si myslíš, že jsi produktivní, protože se přeci koukáš na self-improvement videa, přece tohle jsou videa od toho, aby se zlepšil, prostě let's go kámo, jsem dobrý, tak reálně produktivní vůbec nejseš. Na konci dne si zapamatuješ z těch videí maximálně 1 nebo 2 informace a na konci týdne vůbec nevíš, že jsi o tom někdy slyšel. Takže za mě je dobrý v každém oboru, v každém zaměření, který chceš studovat, komunikace, marketing, cokoliv, prostě si najít 1 až 2 tvůrce, který budeš sledovat. Zabráníš tím přehlcení, zmatení z informací, protože často narazíš na to, když bez rozmyslu skáčeš z jednoho videa na druhý, že jeden tvůrce ti řekne, že meditace je nejlepší návyk na světě, dělej to, je úspěšný a potom narazíš na dalšího úspěšného člověka, který ti řekne, ale meditace je sračka, nikdy to nedělej. A potom jsi zmatený a nevíš, co máš dělat. Takže takhle zabráníš zmatení a něco si i odneseš. Každopádně i tak je to diskutabilní, protože na YouTube je ta hodnota někdy i dost mizivá, takže doporučuji třeba si koukat na podcasty. To je za mě asi nejlepší zdroj. OK, takže jako další tady máme studenou sprchu / cold plunge. Za mě skvělý návyk, který bych ti určitě ze svých vlastních zkušeností doporučil dělat. Po ránu ti to zvedne náladu, zvedne energii a budeš víc probuzený, budeš víc ready na ten den. Taky nebudeš díky tomu tak nemocný, jo, ode mě je to divný říkat, protože jsem teďka nemocný prostě extrémně, ale fakt jako třeba teďka jsem 2krát méně nemocný, než jsem byl, takže je to určitě další benefit toho a určitě ti to doporučuji dělat, zkus to, je to dost těžký na disciplínu, na mindset, ale po ránu je to velký vítězství, když se ti to povede. Takže určitě zkus a za mě studená sprcha dostává Ačko. Červený brejle. Něco, co tvůj spánek posune na úplně nový level. Fakt, věř mi, je to top. A sice v tom budeš vypadat jako šašek asi, ale i tak to stojí za to. Vždycky to dávej 90 až 120 minut před spaním a fakt uvidíš
změny. Takže červený brejle ze mě dostávají Ačko. Jako poslední tady máme vizualizace. Za mě vizualizace je super návyk. Zase ti pomůže víc procítit ten přítomný okamžik. Víc ti to ujasní, jak by měl vypadat tvůj vysněný život. Jako v úvozovkách tam prožiješ nějaký čas. Víš přesně vědět, jak to má vypadat. Ale bez akce se nikdy nikam neposuneš. Můžeš si vizualizovat, jak chceš, ale bez akce nic nebude. Takže za mě vizualizace je super, určitě bych to zkusil kombinovat s meditací. Třeba s mým klientem to takhle děláme a je na to fakt jako pozitivní feedback. Dá prostě 10 minut meditaci a potom 5 minut vizualizaci. Za mě je super game changer, ale jak říkám, bez té akce prostě to nic není. Plno návyku dokáže, tu akci má už v sobě, ta vizualizace v sobě žádnou akci nemá. Takže proto bych jí dal Bčko. Tak a tohle je můj tier list populárních self-improvement návyků. Určitě do komentáře napiš, jak bys ho poskládal ty. Co jsi si z dnešního videa odnesl, co ti nejvíce dalo, co jsi nového naučil a co implementuješ do svého života. Jsem na to dost zvědavej a určitě můžeme dodat nějaký doplňující informace. Takže tak dej like, odběr potvoř mě na mé cestě a uvidíme se u dalšího videa. Díky za zhlídnutí a makejte borci. Čus.